Čau, tady Kory z Metal Shop TV. Vítejte u dalšího rozhovoru na našem kanále a my pokračujeme v naší sérii rozhovorů s organizátory těch největších rock/metalových festivalů v Česku. No a naším dnešním hostem bude organizátor festivalů Brutal Assault a Basin Fire Fest Tomáš Fiala. Jdeme na to. Tak jo, čau Tome. Ahoj. Děkuji za to, že jsi přijal naše pozvání. Teda respektive my jsme přijali pozvání tady k vám do tohoto krásného industriálního prostoru. Jo, je to bývalá ČKD lokomotivka, dělali se tady lokomotivy a taky by to mohlo sloužit jako areál pro nějaký akce do budoucna. To uvidíme, nicméně jsme tady v takovém přívětivém industriálním prostředí. Je to tady krásné a doufám, že neprozradím moc, když řeknu, že jsem slyšel, že jste tady chtěli chvilku dělat Gojiru. Jo, tak bylo to v úvaze a do budoucna bychom tady možná nějaký akce mohli dělat, přece jenom to z kanceláře nemáme moc daleko, tak by to byl benefit. A druhá věc je, že máme rádi tady to prostředí, takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. No tak paráda. No, zmínil jsi budoucnost a když jsme u té budoucnosti, tak jedna taková budoucnost je velmi blízko a to jsou samozřejmě letní festivaly. V tvém případě tedy Basin Fire Fest a Brutal. Z toho Basin Fire už je velmi, velmi blízko, takže co ty aktuálně jakožto ten hlavní organizátor děláš? Je to tvé penzum práce aktuálně největší, anebo bylo větší, když si ty kapely musel bookovat? No, ono v podstatě ta věc funguje tak, že mimo to, že jsem hlavní dramaturg a bookuju ty kapely, tak vlastně docela dělám i věci s produkcí. To znamená, když se ty festivaly blížej, tak je pro mě, mě vytěžuje víc ta produkční část, zatímco před nima ta dramaturgická, kdy se věnujeme nad tomu, který kapele pozveme. Nicméně v podstatě nejvíc nás vytěžují Ghost, který jsou opravdu velcí a přijedou s obrovskou produkcí, bude to největší koncert tenhle rok na Plzeňsku, bych řekl vůbec. Jo. Přijede s nima 5 turbasů, 8 kamionů, 90 lidí, takže to je opravdu něco nevídaného a věřím, že ta show bude stát za to. Měli jsme celkem trable s tím, vlastně, aby jsme nemuseli brát pódium z Německa, což se nakonec povedlo. Máme tady nějaký největší český a bylo to opravdu o prsa. A zase na druhou stranu se hrozně těším, jaký to bude zážitek a co Ghost předvedou s tou scénou, protože to je vlastně koncert na úrovni jako produkce nějakých 70. 80. let. Je to velký. To znamená pořádně udělaný a vlastně to bude svátek. Hmm. Zmiňme tedy, že Basin Fire Fest, už jsme se k němu tedy takhle tak plynule dostali, probíhá ve dnech 22. až 25. 6. 2023 ve Spáleném Poříčí. A dost lidí podle mě doteď neví, že ten festival totiž fungoval i kdysi. Jasně. Teď ho pořádáte vy, jakožto Obscure Promotion, nebo jak si ho zaštiťujete. Jak jste se k tomu dostali? No, dostali jsme se k tomu tak, že my jsme v minulosti na Basin Fire spolupracovali a pak Pepa, ten původní pořadatel, vlastně řekl, že to sám dělat nechce a po nějakých rocích přišla zpátky myšlenka, že bychom do toho šli společně, což mělo být před covidem, následně byl covid a vlastně ta myšlenka je udělat nějakého trošku měkčího bráchu nebo ségru Brutal Assault Festivalu a v podstatě tam dávat zajímavé kapely z daného segmentu nebo z daného ranku. No. A to je myšlenka, ze kterou jsme do toho šli a vlastně, co je trošku pravda, že musím říct, že ten minulý rok a ten letošní rok těm úplně novým akcím nejsou otevřený, to znamená, je to nějaká půda, která je trochu horká a musíme se o to starat, ale věřím, že ten festival má tradici a vlastně, že se nám podaří dokončit nebo uskutečnit jakýsi přerod, kdy ten festival byl víc než z půlky možná lokální interpreti a my tomu chceme dát nějaký mezinárodní postavení nebo osazení kapel. Mm-hmm. Prostě si řekli, že zrovna Basin Fire Fest by bylo jako to dobrý jméno, který jaksi zrestartovat a udělat ho trochu jinak. Protože jsme se znali s Pepou Brůhou a vlastně spolu spolupracujeme i v dnešní době a on nám tam pomáhá s produkcí a hodně těch místních věcí řeší on. To znamená, je to festival, který má nějakou tradici, která byla na určitou dobu přerušená, ale vlastně se nám tam vždycky spolupracovalo dobře a to byl ten důvod, proč jsme do toho šli. Jaký je to bookovat kapelu o velikosti Ghost?
Je to vlastně jako každá jiná kapela, akorát se řeší samozřejmě asi jiný finanční požadavky a takhle, anebo je to fakt jako běh na dlouhou trať? Je to jako každá jiná kapela. Někdy velká kapela může být běh nad krátkou trať, někdy na dlouhou, ale vlastně tady z toho principu tam úplně velký rozdíl není. Možná rozdíl je v tom, že vlastně s tím agentem nebo s tím managementem Ghost a vlastně my spolupracujeme s tou agenturou na víc koncertech, to znamená, jsme si nějakým způsobem bližší. A možná vlastně asi odhalím úplně takovou zajímavou věc, co se kolem toho dělá, že původně to neměl být součást Base in Fire festivalu, ale oni se tady měli motat v té době. My jsme přemýšleli o tom, že uděláme samostatný koncert, ale nakonec vlastně nám daleko nejlíp vyšlo, že se pokusíme integrovat do line-upu Base in Fire Festu, čímž tomu festivalu pomůžeme a jsem rád, že se to povedlo. No určitě, určitě. Jaký je vůbec tvůj vztah ke Ghost? Protože to je přece jenom téma, které mezi metalisty vždycky rezonuje. Většinou ty názory jsou jakoby od strany ke straně. Jak to máš ty? No, já to mám tak, že jsem poslouchal ty staré desky, tu starou desku, respektive takhle. Úplně první, druhá deska, to mě úplně neuchvátilo. V podstatě spíš jsem tušil, že si nejsem jistý, jestli to je úplně přirozený nějaký produkt, ale nicméně pak vlastně jsem to začal poslouchat. Hrozně mě to začalo bavit. A od té doby jsem tomu propadl a vlastně mně přijde fantastický, že to je nějaký mix Abby a Blue Oyster Cult, který tam cítím hrozně moc, do toho je tam Merciful Fate a vlastně je to nějaká temná tématika, která je zpracovaná občas až v popových melodiích, který pořád mají nějaký jako temný ráz, ale je to obohacující, je to svěží a zároveň mě na tom přijde jako pěkný to, že si to hraje právě s tou estetikou 80kových let, což my jsme znali. Možná naši rodiče to znali, ale ty mladí lidé to neznají. A pro ně to je vlastně něco novýho. A to mě přijde hezký. Dobře. Kromě Ghost vystoupí, respektive headlinery, jsou taky Dark Tranquility, Vilevalo a Pain. Tak to je jasný, to je známá kvalita. Ale co takhle nějací černí koně takzvaně? Nějaký kapely, které třeba nejsou úplně na tom line-upu nejvíš, ale ty jsi moc rád, že na Base in Fire Festu budou a máš je moc rád. Tak já mám třeba hrozně moc rád polský Riverside, což je artrocková kapela a mně přijde, že co máme s Polskem trošku společného, že tam je nějaký základ progresivního big beatu, že to nečerpá tak moc jako z odkazu Black Sabbath. Takže to je pro mě určitě skvělá kapela. Když se budeme bavit o Vendet, tak to je bezva věc, která vlastně ne, že supluje, ale dodává energii Slipknot a je celkem jedno, že je to nějakým způsobem ze Slipknot spojený i personálně, respektive, že tam je syn zpěváka. Ale přijde mi fantastický, že podle mě on to jako v mládí někdy, když byl malej, tak to nasál, má ten Slipknot má v sobě od A do Z a zároveň to je úplně přirozený a energický. Tak to je bezvadný. Gaerea, taky jsme se o tom bavili, super věc, která jede vlastně trošičku na energii mgly, zároveň to dělají trošičku po svým a má to obrovskou šťávu. Český Red Z mně přijde zajímavá věc, vlastně jsme to koncipovali tak, že tam bude vystupovat v neděli, kdyby měly být ty modernější kapely a celý ten den je takhle pojatý. Máte to eklektický, dost jako brutal to připomíná, to asi něčím bude, že jo? No takže vlastně těch věcí tam pár je, určitě se těším na Decapitated, který mám hrozně moc rád, ale to už je skoro možná klasika, než snažit se říkat, že to je nějaký nový jméno, to by asi nebylo fér. No já jsem si teda taky nějaký vybral, my jsme to teda tady řešili, než jsme začali natáčet a právě jsme se teda zhodli na Gaerea, podle mě takový skvělý rituálně atmosféricko-obřadní black metal a myslím si, že jedna z nejlepších desek loňského roku. Pak tam mám Vendet, protože samozřejmě Sinátor Coryho Taylora. Já jsem je původně trochu podezíral z takového nepotismu, protože mi připadalo, že jako najednou jsou všude, ale jako hudebně mi to přišlo trošku horší, ale teďka, jak vydávají nový singly, tak mi připadá, že to strašně roste a ta kvalita tam fakt je, takže na ty se taky těším. Třeba vyjde i rozhovor nebo tak něco. Potom Red Z, rap, kytary a nejposlouchanější Čech na Spotify. A poslední, co jsem vybral, je Dark Gambale, protože to mi přijde jako taková už klasika toho českého crossoveru. Že očividně každý si vybere svoje a
jděte pro lístky. A když jsme u těch lístků, tak musím teda říct, že jsem hodně koukal, že vy to máte za hodně na dnešní dobu bezprecedentní ceny. Jak to tam máte? Myslím, že ta celofestivalová stojí... Celofestivalová vstupenka stojí nějaký 2300 korun. No, tak to je... Ale jednodenní vstupenka stojí 1200 korun na sobotu a čtvrtek 1300, ale člověk má možnost si koupit dvě vstupenky za 1000. Jo. No, což je vlastně věc, kterou my bychom chtěli hrozně moc motivovat lidi, že víme, že ta doba je těžká. No, na druhou stranu, přestože to je festival, tak to může být jednodenní koncert. A my jsme udělali takový jakýsi koncept Bejzy na otočku. Mm-hmm. Nemáte čas na celou dobu, přijďte aspoň na jeden den, přijďte si vybrat to, co se vám líbí. A ta cena určitě není odrazující. A my bychom tím rádi docílili toho, že se tam ty lidi budou víc točit, poznají ten festival a pochopějí, nebo doufám, že se jim bude líbit a vezmou ho víc za sebou. Takže ve čtvrtek za 2 litry s kámošem, nebo s babičkou, nebo se sousedem na Ghost za 2 litry. Jo, myslím si, že to je moment, no, to který je paráda. Nebude mnohokrát opakovaný. No. Toliko tedy k lístkům a soupisce. Plánujete nějaký zásadnější změny, třeba i co se týče organizace na tom místě? Bude tam něco zásadního? Bude tam věc, že vlastně letos bude jenom jedno pódium. Mm-hmm. To je poměrně zásadní věc. Chystáme k tomu, chystáme na nějaký doprovodný program, který by měl zajistit to, že tam bude nějaká zábava a v podstatě se chystáme ten areál udělat, co nejlíp můžeme. Budou tam pivní speciály, bude to v podstatě na úrovni loňského roku, co se snažíme dělat, poskytovat co nejlepší služby, aby to tam ty lidi bavilo samo o sobě a chtěli se tam vracet. Ještě bych se naposledy vrátil k tomu předchozímu ročníku, když jsi tam byl poprvé tedy, když jste to poprvé jaksi pořádali. Jak jsi to vlastně tehdy užil a říkal jsi třeba tehdy, OK, na tomhle musíme zamakat, tohle je potřeba změnit pro tenhle ten rok? No, v podstatě ten minulý rok byl pro nás trošku úvodní, kde jsme se jako produkce potkávali i s nějakýma místníma okolnostma a ono je vždycky dobrý si to prožít a ten následný rok na to reagovat. Takže pro nás to organizačně bylo trošku náročný, protože jsme si ty věci museli osahat. Zároveň to se povedlo a věřím tomu, že letošek už bude úplně jiný, ale my se musíme, já myslím, že už jsme se sladili trošku s místní produkcí, a funguje to dobře. Dobře. Tak teďka bych udělal takový oslý můstek k dalšímu festivalu, za kterým ty tady stojíš, a to je Brutal Assault. A ten se samozřejmě koná už mnoho let v pevnosti. Basin Firefest se koná na poli, na louce. Jaký je rozdíl dělat festival v pevnosti a na louce? Protože si dokážu představit, že to má nějaký výhody, obě ty věci, ale nějaký úskalí. No, v podstatě, abych se úplně přiznal, tak nejvíc, co mě mrzelo nebo mrzí, nebo na Basin Firefestu, je, že se po x letech vracím na pole, který je skvělý ve chvíli, kdy je geniální počasí, může to být o poznání horší, když to počasí tak dobrý není. Na druhou stranu, je to hrozně pohodlná věc a ve chvíli, kdy je sluníčko, tak ta louka skýtá hezký prostory, člověk šlape do měkkýho a když tam jsou slunečníky, tak tam je i stín a udělá si to hezký. Oproti tomu výhoda toho zpevněného povrchu je, že ve chvíli, kdy zaprší a je bahno, tak člověk pořád stojí na pevném, to je hrozně důležitý. A vlastně druhá věc, že ta pevnost nám skýtá hrozně moc jako různých útočišť, úkrytů, stínů, míst, kde se člověk může schovat nebo pobavit. A ta míra té variability pak určuje i ten ráz toho festivalu v tom, že my si pak můžeme dovolit dělat ty věci jinak, líp, zajímavěji. S tím člověk jakoby vyhraje víc. Ano, což je věc, na kterou jsme časem došli a to si myslím, že je obrovská jako výhoda Brutal Assaultu, že vlastně někdo může vnímat, nebo někdo obchodně čistě festival může vnímat, jakože dodám pódium a dodám kapely a vytočí se nějaké občerstvení nebo respektive projí, ale pro nás je ta věc jako celková, větší a vlastně já jsem od začátku chtěl a doufám, že se tomu blížíme, ať Brutal Assault funguje jako město ve městě, ať má svoje služby, ať má svoje body zábavy, ať funguje jako nezávisle. A v tomhle tom je to trošičku jiný, než jenom festival na louce. No a Brutal, ten letošní, tak ten proběhne vlastně v klasickém termínu 9. až 12. srpna v pevnosti Josefov.
Bude letos vyprodáno nebo nebude? Jak to zatím vidíš? No, protože ten line-up, ten je fakt jako spektakulární. Super, super. Zároveň já musím říct, že jsme měli nejlepší předprodej, co jsme kdy měli, ale už se to vyrovnalo. A musím říct, že teď v poslední době je cítit, že obecně lidi víc přemýšlejí o tom, kam své peníze investují, protože jich nemají tolik. Já doufám, že budeme vyprodaný. Mm-hmm. Máme k tomu pořád nějakým způsobem našlápnuto. Ale ty časy jsou těžší a já věřím tomu, že se to povede, protože ten line-up opravdu jsme do toho šlápli a pokusili jsme se udělat, co nejvíc je možný. Druhá pravda je, že i okolo festivaly vlastně do toho šlápli a ta míra té konkurence je větší, nicméně já jsem pořád pozitivní a určitě to dopadne dobře. No, line-up, Meshuga, Sepultura, Heilung, In Flames, Deicide, ti už snad teda, už to dopadne, myslíš? No po čtvrtý, já bych to rád věřil, už by to bylo člověk fajn, míní a osud mění. Tak, Marduk, Obituary, Trivium, Overkill, While She Sleeps, Agnostic Front nebo Bertuf, na ty já se hrozně těším, protože je takový metalcorek, ale oni tam jsou jako jedni z hlavních hvězd, máte to na plakátu nahoře, ale myslím si, že v Česku je až tak moc lidí, jako zatím nezná a bylo by fajn, kdyby to tady fakt jako prorazili. Tak doufám, že tohle vystoupení bude ten akcelerátor, který to tam je. Jasně, v podstatě i s jejich agentem jsme se bavili o tom, že on by rád, aby to takhle prošlo, protože v Německu a tam v Americe jsou obrovští. Jo, a u nás pořád mají to pole ještě úplně neorané, takže doufám, že se nám tenhle balónek podaří vypustit. Já teda nechci víc prostý, ale musím říct, že to teda musela být kurevská práce tohle spunktovat, co? Tohle, jako takovejhle obrovský line-up. Určitě, ale tak pracujeme na tom dlouhodobě. A se člověk nezastaví, co? Nezastaví a my chceme každý rok mít ten line-up nejlepší a to je to, na čem ten festival by měl stát. Měl by stát na tom, že nabídne těm lidem ty nejlepší kapely a k tomu skvělý doprovodný program a další vyžití. Pak teda si můžeme ale bavit i o tom, že x lidí mi říká, že jsme to možná letos trošičku přehnali, protože jestli tam v minulosti měli 22 kapel, který museli vidět, tak teď se jim stalo, že to je třeba 45 a zcela objektivně vzato už pak v silách jedince je skoro není v silách jedince to vnímat jako a poslouchat. Já mám sám vyzkoušený, že pokud opravdu jako chci, tak třeba za den jsem schopný 10-12 kapel vnímat. Ale je to s vypětím nějakých mentálních sil. Takže jako může to být nějaká dílčí nevýhoda, ale z druhé strany ve skutečnosti je to jenom výhoda. Člověk má právo si vybírat a tak si na někoho jiného podívá dál, ale můj cíl jako pořadatele je dodat co nejlepší obsazení kapel a zatím no to si myslím, že se povedlo. No. Je to pořád lepší, než kdyby ti třeba lidi říkali, že tam jsou 3 kapely za celý festival, který chtějí já vidět. Já si myslím to stejně. To si myslím, že teda rozhodně lepší. Akorát vám teda aktuálně vypadli Anthrax. Hádám, bude ještě nějaká náhrada za ně? V podstatě jsme, no přemýšleli jsme o tom a náhrada velikosti Anthrax není v podstatě možná. To jako není možný. Druhá věc je, že my tam těch kapel máme tolik, že bude 1, 2, 3 nějaký menší, ale v podstatě už bohužel to nezalepíme plnohodnotně a myslím si, že je to i nesmysl, protože ve chvíli, kdyby jsme se o to pokoušeli, tak by ty náklady byly 4x větší, nehledě na to, že ty kapely už mají všechno rozplánované na nadcházející rok. To znamená, že ač to vypadá možná jako blbě, tak v danou chvíli je podle mě nejlepší trošku to nechat být a snažit se to vynahradit pro příští rok, jasně, než dělat za každou cenu nějaký harakiri, který ve skutečnosti dopadnou neefektivně. Co jsem tak pochopil, tak Anthrax už to vlastně teďka zrušili tu svou českou evropskou účast podruhé. Vždycky jsou zatím nějaké takové důvody, řekl bych asi finanční. Je tohle něco, co s kapelami teď řešíte hodně? Řešíme a jako obecně se to může dít nebo děje, ale v podstatě do určitý míry je to daný tím, jaký přístup k tomu má kapela, jaký přístup k tomu má management. Jo? A někdo řekne, vyděláme na to míň, někdo řekne, proděláme, ale zaplatíme to a někdo řekne, má si z toho musím odvíst tolik peněz, jinak nepřijedu a když to nevychází, tak to nejde. S těma Anthrax je to za mě poměrně nešťastný, asi tam hraje roli i to, že vlastně oni cítí, že
jsou velká kapela, měly by někde být a oni tam sice jsou, ale zároveň možná ne vždycky až tak vysoko, jak by sami chtěli. Z toho asi nemají to, co by oni chtěli. Takže nešťastný to je, ale já myslím, že i u nich už se pracuje na tom, aby příští evropský turné proběhlo a příští festivalová sezona opravdu byla, protože jestli tak někomu dělají škodí, desku, tak jako snad to budou chtít nějak jako podpořit. A jestli někomu škodí, tak nejvíc sami sobě a svým fanouškům a to je špatně pro ně. Takže tady z toho pohledu samozřejmě to je nešťastný, ale věřme, že to dopadne dobře a brzo si ukážu. Zkus dát i za Brutal jména, která nejsou třeba, jak jsem zmiňoval ten plakát, jak tam máte samozřejmě ty hlavní hvězdy nahoře. Tak já mám Brutal spojen s tím, že tam je vždycky spousta kapel, který třeba člověk ani nezná, jde se na ně podívat, jsou naprosto super a pak je začne poslouchat. Takže nějaký takový jména, pár, který si myslíš, že třeba lidi moc neznají, ale ty jsi strašně rád, že tam letos budou. No, co bych zmínil? Lamp of Murmur, zajímavá kapela, takový post-black metal, není to až tak známý, ale určitě má svoje místo. White Ward, zajímavý, experimentální, taky bych řekl jako post-black metal, perfektní věc. Mesa například, výborná italská kapela se zpěvačkou. A já teď přemýšlím na první dobrou, kdo mě ještě napadne. No je tam toho mnoho, já jsem teď dělal dokonce celý running order, takže to trošku mám před sebou, ale Heaving Earth, česká kapela, která bude mít jako po dlouhý době živý hraní a bude to na Brutalu. Mimochodem ta jejich poslední deska je poměrně v death metalovém světě dobře oceňovaná. A těch kapel je tam hodně. My se chystáme teď udělat zajímavé playlisty s tím, že chceme naopak vyzdvihovat ty věci, které nejsou až tak známé a trošku ty lidi učit poslouchat ty věci, nebo upozorňovat na věci, které my si myslíme, že jsou zajímavé. Takže já doufám, že do 14 dnů se něco takového objeví, aby vlastně ty lidi měli chuť bádat, studovat, čerpat ty informace a vlastně přijet na ten koncert, na ten festival připravený a natěšený na něco, co do té doby neznali. Takže Spotify bude to tam, jo? Jasně. Jedeš Spotify? Jedu Spotify. Dobře. Já taky. Když jsme u toho Brutalu, tak on je to na český poměry, řekl bych, velmi specifický festival. Fakt takový festival západního střihu. Než začal Brutal takhle se prosazovat, tak moc takových festivalů tady nebylo a možná teď někdo bere inspiraci od vás. Ale chci se dostat k tomu, odkud si bral inspiraci ty. Jaký třeba festivaly si navštívil? A řekl jsi tam, OK, tohle je super, to se mi líbí, tohle chci přenést do Česka a chci, aby to tady fungovalo. No, tak v podstatě to je poměrně jednoduchý příběh. Já jsem už od roku, kdy jezdil jsem na Hellfest i od doby, kdy se přejmenoval. On to kdysi býval Furyfest, byl ještě v Le Mans, což je takový jako známý závodiště, autozávodiště. Jsem trochu čekal, že řekneš tohle jméno. No? A v podstatě tam mě ve své době uchvátila míra otevřenosti toho line-upu a vlastně nějaký diverzity. Tak to je nějaká inspirace, která tam odsaď přicházela. No a ten zbytek je vlastně ještě jednodušší. To už není konkrétní festival, my jsme se vždycky snažili to dělat. Kdybych to chtěl zjednodušit, tak soudobě, ale pod tím slovem se skrývá jenom, když děláme festival, tak to chceme dělat co nejlíp, co jsme schopní udělat. A v podstatě to, že jsme v zahraničí viděli vratné kelímky, tak to není problém. Byli jsme první festival, který je zavéd, stejně tak s ekologií, x věcí jsme udělali, ale zkrátka proto, protože jsme chtěli a protože to byla věc, pro kterou jsme žili, pro kterou pořád žijeme, hrozně nás to baví a ve chvíli, kdy děláš něco, co tě baví, tak to chceš dělat jako nejlíp, jak je to možný a to vlastně je ten jako sekundární důsledek toho, kde se ten festival odstnul, že je vnímaný dobře, protože nás to bavilo a dělali jsme to, co nejlíp jsme uměli. No, kdo zatím na Brutalu nebyl, tak například je tam i hororový kino, výstavy, gastronomicky je, bych to taky řekl, úplně na jiném levelu než většina ostatních festivalů v Česku, takže... Pak je druhá věc, že v určitý době od roku 2007, kdy jsme se přemístili do Josefova, tak jsme... Tak jste cítili potenciál toho místa? Po čtyřech letech
Takhle, vůbec jako ten první rok byl zajímavý v tom, že jsme moc nevěděli, co je to velká produkce, takže jsme si pronajali agregáty, kde musí být osvětlení. Ale za 3-4 roky jsme si to začali osahávat a zjistili jsme, je, tady jsou volné prostory, tak je necháme volný, nebo tomu dáme nějaký užití. A tím, že jsme tomu dali užití a začali jsme o tom přemýšlet, tak se s tím začalo hrát a začalo se to rozvíjet. Jo? To znamená, ten příběh je návazný na tu pevnost. Dobře, dobře. Já jsem čekal, že řekneš ten Hellfest. A máš nějakou teorii, jak se jim povedlo z toho udělat největší metalový festival na světě? To protože nemám. Protože co si pamatuju, tak on ten Hellfest dost jakoby, ne, že by se to úplně kopírovalo s Brutalem, ale šlo tam vidět, že ty kapely, co jsou třeba na Hellfestu, tak jedou i na Brutal a že ta dramaturgie je dost podobná. Teď se podívám na Hellfest a vidím tam jako v podstatě všechny ty největší metalové kapely světa. Je to zajímavý. Jako. Je to zajímavý takhle. Já bych neřekl, že to je největší festival metalový na světě. Ne. Já bych řekl, že Wacken je větší. Pořád ještě, jo. Ale obecně to se mi hrozně jako na jednu stranu líbí. Je to zajímavý směr. A to, co udělal Hellfest, je, že si ponechal svůj undergroundový line-up, ale dokola ho ještě osadil těma největšíma klenotama. Jo. To znamená, že fanoušek, který tam jezdil na svoje kapely, nemohl říct, že je nemá, ale měl tam ještě kapely velký navíc. A teď je otázka, touží po stejných kapelách fanoušek undergroundu? Ne, nutně ne, vždycky, obzvlášť pokud to stojí o 150 euro víc. Takže další efekt, který se stal, když jsem byl nedávno na Hellfestu, je, že jsem viděl, že najednou ty kapely ve stanech, které byly od rána do večera narvaný, už jsou tak trošku napůl a už ten zájem o ty undergroundové kapely tam není tak velký, protože zkrátka tam začaly jezdit hodně moc ty fanoušci těch velkých mainstreamových kapel. Jasně. Takže tam proběhla trošku nějaká výměna, ale myslím si, že v rámci toho, že ten Hellfest svůj festival chtěl zvětšit, tak to udělal s obrovskou grácí. Jinak se to udělat nedá a zároveň si pořád teda nechal to undergroundové osazenstvo, což je skvělé. Tak a je intencí Brutalu, aby ten festival, co se týče návštěvnosti, pořád rostl a rostl, anebo se spíš budete soustředit na to, aby to zůstalo takhle, jak to je a mít to pořád lepší a lepší v těchto jakoby, podmínkách, v této velikosti? My bychom hrozně rádi, my teď momentálně tam řešíme nějaké věci, vlastně dohadujeme pronájem s městem, kde je nějaký nový vedení a myslím, že to dopadne dobře, ale ve chvíli, kdy tohle dopadne dobře, čemuž věřím a jsme k tomu nakloněni, doufám, že v obě strany, tak my bychom chtěli to dělat tak velký, jak to děláme a jenom to zdokonalovat. Protože jeden rok můžeš mít potenciál 24 tisíc a druhý rok můžeš mít potenciál třeba poloviční nebo dvoutřetinový. A my jsme si už tak zvykli a jsme schopní dodat lidem takový služby a udělat to tak hezky, aspoň podle mě, že bychom ten areál neradi opouštěli a pokud, tak by to muselo být něco, co je trošičku jako příhodný tomu původnímu místu. Náš cíl je soustředit se na náš koncept a na kvalitu. A když jsem říkal, že Brutal je jaksi všestranný festival, takového toho západního střihu, tak vy máte i nějakou, respektive ne nějakou, ale máte novou iniciativu, se jmenuje Brutal Kids. Což si říkám, že to asi nějak souvisí s těmi nejmenšími návštěvníky festivalu, tak o co jde? Určitě, vlastně dlouho jsme polemizovali o tom, jestli uděláme nějaký dětský koutek na Brutalu nebo ne. Já osobně jsem byl trošičku, byl jsem proti z jednoho titulu, protože je to super to tam mít, na druhou stranu, oni večer, ty rodiče stejně na tom koncertě chtějí být a copak, to znamená, je to nějaký půlkrok. Na druhou stranu jsme si řekli, takže z toho titulu by byl skoro lepší nějaký příměstský tábor, kdy ty rodiče jsou schopní tam své dítko nechat 4-5 dnů a opravdu se bavit a vlastně můžou mít jistotu, že to bude fungovat. To my na první rok určitě nejsme schopni zajistit, ale vlastně jsme si řekli, ne, už opravdu dozrál čas pro to dát nějakou službu těm rodičům s dětma a vlastně letos zkoušíme takový pilotní projekt, kdy chceme udělat dětský koutek, který bude mít nějaký svůj program, bude mít svoje speciální místo
a je to něco na rozjezd, co chceme letos a případně příští rok vyzkoušet a pak uvidíme, jak dál, ale doufám, že budoucnost by mohla být někde u toho příměstského tábora, což by byla hrozně zajímavá služba navíc. Mm. A vlastně nejenom služba, mně by se líbilo i nějakým způsobem metalově edukovat ty děti, udělat to zábavnou formou. Jaký pexesos metalisty, že? Určitě, jo, jako x nápadů, takže rádi si s tím hrajeme a doufám, že to letos vyjde dobře a příští rok to uděláme ještě v nějaký širší verzi. Dejte jim tam PlayStation a ty děti už nebudou chtít nikdy odejít. Já to snad ne. Tak, teďka trošku vážnější věc. Jaká je vlastně ta post-covidová realita těch festivalů? Protože já jsem tady seděl, před pár měsíci jsem měl jako hosta Michala Tomese z Rock for People. A ten mi vlastně říkal něco ve stylu, že sice měli loni vyprodáno, bylo to obrovský, ale zároveň to nebylo až tak rentabilní, protože ty kapely se bookovaly v nějakou dobu a teď do toho přišly samozřejmě nějaké věci ve stylu post-covidový, inflace obrovská a podobně. Takže jak vy jste vlastně přežili ten rok 2022? S Brutalem. No, my jsme ho přežili nějak tak v pohodě. Určitě je to o tom, jak si kdo co spočítá. Na druhou stranu je potřeba říct, že opravdu ty náklady obrovským způsobem jako narostly. Mm-hmm. A ty příjmy byly 2-3 roky starý. Tady ta disproporce tam objektivně byla. Takže to je nějaký statut jednoho roku. Jo. Otázka druhá je, že ty ceny už níž nepůjdou. To znamená, že obecně to ten festivalový sektor trošičku zdraží. Mm-hmm. To je věc, která se děje, ale na druhou stranu člověk musí být flexibilní, přemýšlet, musí se dívat doleva doprava a buď někde navýšit trošku příjmy, nebo někde zcuknout výdaje. Mm. A je to o tom, jak dobře si to zarozpočtuje, jak dobře na to dozoruje a jak dobře ty věci vykoná. No. Takže to vám jde dobře. No, neřekl bych, že nám to jde úplně dobře, jenom chci spíš tím trošku předestřít, že to není problém úplně neřešitelný, je to rozhodně jiná situace, než tady byla, ale vlastně, co já na tady to mám rád jako výzvy, je ta míra toho dynamického jako přemýšlení o tom a to, že je potřeba se s tou situací vyrovnat. Jasný. Není jednoduchá, ale není neřešitelná vždycky. Dobře. Stejně jako u Basin Firefestu se zeptám i u Brutalu, nějaké zásadnější změny, co se týče organizace. Vím, že tam se občas u vás mění pódia a podobně, se to přesouvá. Bude něco takového i letos? No, to ještě nejsem ani schopný garantovat, protože jsou tam nějaké místa, kde začaly padat cihly, takže my čekáme na posudek statika a máme nějaké záložní varianty. Jo. Takže něco se měnit může, ale spíš možná, co je zásadní věc, na co bych chtěl apelovat, a možná už to můžu začít říkat teď, že v podstatě v minulosti byl obrovsky benevolentní přístup města k návštěvníkům, ano. Ale co se týče parkování a černého stanování, tak bych letos poprosil lidi, ať by to opravdu maximálním způsobem eliminovali. My s městem pracujeme na tom, aby tam byly nový parkovací místa, nový kempy, které můžou být dostupnější, takže sledovat naše stránky, ale spíš obecně snažit se směrem k městu chovat vlídnějc. Jasně. A takovým způsobem, aby bylo co nejmíň nějakých negativních vzkazek, aby tam Brutal Assault nebyl. Dobře. Aby tam městská policie neměla moc práce a podobně. Třeba. Tak. No a dnes tu není Rudy Rus, ale kdyby tu byl, ano, tak by se tě určitě ptal na to, na gastronomii, a zejména na to, jestli tam bude opět veganská ulička, ta určitě bude. Jasně. To je klasika. A pak on vždycky zmiňuje nějaký turecký čaj, tuším, nebo něco takového? Myslím si, že snad taky budou. Turecký čaj budou, jo? Zařizuje to Šindy, ale věřím, že jo. No tak myslím, že Rudy Rus má takovou velkou radost, že tam budou turecký čaj. No a tímhletím pozitivním koncem jsme vlastně došli na konec toho klasického bloku, ale ještě tady mám rychlý bonus pro tebe, jo? Pár rychlých otázek. Vždycky mi řekni, co ti jako první přijde na mysl. Nejoblíbenější český festival či festivaly mimo Brutal a Bazin? Obscene. Jasný. Kolik toho během takové běžné festivalové noci stihneš naspat? A lepší se to časem? Lepší 6 hodin.
Solidní. Absolutní hudební srdcovka, bez níž si nedokážeš představit svůj život. Suffocation. Čekal jsem. Kapela, kterou bys na Brutalu mermomocí chtěl, ale zatím se jí nikdy nepovedlo buknout. Nebo možná už není žádná taková. Momentálně o ničem takovém nevím. Tak to jde vidět, že žiješ spokojený život. No, vlastně všechny sny už si splnil. Takže vlastně naopak kapela, kterou si tam vždy chtěl mít a povedlo se to. Jsou to Slayer? Jsou to Slayer, jsou to Suffocation, jsou to Morbid Angel. Je to 80% line-upu. Ano, člověk, který Orgaz. Si plní sny každý rok. Super. Nejsložitější kapela z hlediska organizace v historii. Kde jste si jakoby nejvíc mákli, třeba i co se týče té produkce, té stage, kde jste to měli fakt jako náročný to spunktovat? Asi bych, když budu jmenovat tři kapely, ty největší, tak řeknu Mercyful Fate, Parkway Drive a Slayer. A poslední, co říkáš na novou Metalliku? Dobrý. Jo? Tak to já se Tak jo, díky Tome, díky moc, děkuju. Díky za tvůj čas. Myslím, že jsme probrali všechno, co jsme měli. A teď je to na vás, přátelé, pište nám do komentářů, jestli letos jedete na Brutal, nebo na Bazin, nebo na oba festivaly, a na který kapely se samozřejmě těšíte nejvíce. A sdílejte, lajkujte, odebírejte, mějte se krásně a čus.